Takže na této lidi, já jsem Akro a se mnou je tady neviditelný. Shiro. O. A my vás vítáme u hraní Planet Side 2. Hrajeme to tak skoro poprvý, takže nám to moc nejde, viď? No, to tak moc nejde. No, a za co že jdeš? Za jakou klasu? Za Infiltratora, což je sniper, který se umí zneviditelňovat. No. Jo, fakt jdeš za to? No jo. Protože mě to za něj baví. No i když, anebo půjdu za heavy. Oh. Vem si heavyho. No, ježiš, mě to dobře, no. Ale oni se mi tady u těch vanů nelíbějí. Já už. Si to potuně, ne, trošku. No, dobře, no. Ale ty ještě nemůžeš. Já už to mám u teranu potuněný. Já sakra, kdy seš? A já jsem pořád tam. Já si tam inženýra. Já budu lítat totiž. Ježiš. Já vlastně teď nic ještě nemůžu dělat, OK. Fucky, tyhle ty kokotice lidi, jak se tam dávají. Tak jo. Tak čím? Nebo poletíme? Poletím a liberatorem. Dobře. Budeš řídit, že jo? Cože? Budeš řídit? Jo, budu řídit. Dobrý, díky bohu. Spawn. Jo, ty seš teď momentálně tamhle. Tady dole. Já bych se tě nezabil. No jo, jasně, ale... No hele, to není moc dobrý místo na přistání. Jo, taky si říkám, pojď za mnou, to tak. Teď jsi to někdo pobral, aha. Vydrž sekundu. Sekunda uběhla. Ty seš teda taky pilot. Když mě přistaň, mě se za toho nechce běhat celou dobu. Jel jsem zpátky. Oh fuck. To se mi ne... Běžím za tebou přes celou mapu jenom proto, abych mohl nastoupit do tvojí lodičky. Jože? Vypadá to, že teď se právě rozsekáš. Ne? No, dobře? Ještě ne. Ještě ne. Tak jo, takže teď zastavím. Sakra, kam to letíš? Ne, tak já se musím otočit ještě. Stůj tam, já už... Dobrý, mám, jsem spadl. No, protože nejseš mrtvej. Ne, nejsem, počkej, já to vemu tady, tudy. Běž na tu plošinu. Přistaň tam někde, no, já se mám dostat, přistaň prostě někde tam, kde seš. Tady proběhnu naším skvělým štítem. Vžum. Ty se rozsekáš. Čelej už nastup. Jsem tam. Dobrý. Takže to máme za sebou. Teď se koukni na mapu a dej někam waypoint. Někam? Kamkoliv? No někam, kde je bitva. Ale nevypadá, tak tady se to hodně pěkně... Počkat, takže půjdem sem. Ježišmarja. Ještě... Moment, zastavím. Změním si nastavení, jestli nelíbí tam jich. Setting... General... OK. A už je to správně. Hurá. Jo, tam, aha. Tak uvidíme tvé pilotní schopnosti. Zatím jsem ještě nenaboural. To bylo všechno tou myší zasranou, ono by totiž obráceno. Teda nebylo obrácená ta. Už se těším, až se to trošku potuní. Tady ty věcičky. A hele, naše stíhačka. Nikdo v ní není. Tady má být akce, zatím tady vidím samý naše. No jo, já taky. Moment, možná, že už někdo. Boom. Vidím exploze veliké. Jejich slabé vězce bude dotýkat. No jo, to teda. Aj. Co děláš ty? Tam je nevyčkla. Já jsem nečekal, že tam bude ten obrovský radar. Prostě naběhlo na čítání a... Killed by Mr. Akro. No. Tak jdeme zpátky na,
Jdeme zpátky na Farbgateu. OK. A... Já si vypnu motion blur, trošku mi to seká. Tak. Stejně ten motion blur se mi zase tak nelíbí. Settings, graphics, motion blur, OK. A jdeme s Thundererem. Ježiš, a kdo bude řídit? Já. To bude zas něco. Já tě vidím, už za tebou běžím. Možná zkusíme nabrat ještě někoho, jestli se tady někdo bude chtít. Debil, to je, co to je za blbečka? Takže nás právě málem přistál Liberator. To je Galaxy, kámo. Fakt? Hej, no jo. To je strašně obrovský totiž. Jsou, no jo, 2 ze 12, je to Galaxy. Tak po nich trošku postřílíme. No, můžeš to zkusit. Vidíš, ty tak střílíš. Cože? Nic. Aspoň si to, no tak. No tak. Tam no tak. Krok, to není. Ale není terén nějak. Ale je, jenom takový velký. S takovýma podobnýma se jezdí Dakar, kámo. Jedna na Dakaru to trošku umí. S ním by se dal jezdit motocross, no. Thunder Cross. No. Zase Galaxy. To je pořád ten samej. Je... No já vím, teď jo. Dobře, to lítá s tím jak já. Mně to moc nevyšlo za tímto lítání. Počkej, já někam dám ten, jo hele, tady se to obsazuje, tady se to taky obsazuje. Ježíš Maria, ty jsou tak obrovský ty tyrani, proto za ně hraju rád. Protože oni tam mají vždycky převahu. Squad waypoint, ještě 1 kilometr. Celkem daleko ještě pořád. No a když vezmu, jak ty jezdíš, tak to je hodně daleko. A hele, vypadá to, že nějaký týpek právě někoho zabil. My jsme to nebyli. No jo, díky bohu. A oh, že tamhle jsou nějaký, ne, to jsou naše. Já si nemůžu zvyknout na ty stíhačky toho vanu. Prostě jsem vždycky, prostě jsem hrál za terány, takže jsem o nich vždycky střílel, teď najednou. Jsou to moji. Vanu mají nejlepší stíhačky. Vrám si možnosti. A teď nad náma právě... Co to sakra? To je... Co to sakra? On nás chce snad zabít. Nebile. Ježišmarja, ten člověk je fakt blázen. Tady všechny naše zabiju. Nevíš, kterým tlačítkem se dává takový to, že se rozložím a budu základnou? Netuším, já jsem povrně jsem tady v životě nejel. Dobrý, něco máme společného, oba dva jsme takový kokoti, že nic nevíme. No jo, no. Bude zajímavý. Někdo po nás vystřelil. Aha, nevystřel. Koukni se dozadu. Jo, je tam někdo. A bude... Kámo, je tam někdo. Není... Je tam, ne. Počkej, když jsem to teď viděl. No. Tamhle nahoře jede ten tank. Tam nahoře, vidíš ho? Ne, tam zase ne. No, tam jo, počkej. Thunderer, číslo 2. Jo, trefil jsem ho asi 3x a vůbec nic jsem mu neubral. No nebo já už jedu za ním. Aspoň mít asist. No tak dělej pořádnější. Reloading. Protože Thunderer skapal. A já asist nemám. Jak to, že nemám asist? No. Ale no tak. Já se kouknu do těch vehikl. Cruise control, change camera, fire, exit, deploy. Bude B, jo. Možný. Co děláš? Snažím se přijít, kterým tím tlačítkem se to dává. Smakro, spot enemy.
Ne, pak nemám pár ruky, nevím točit kam. Ach jo. No ale jsem přijel na všechno flash. A to je jedno. Mosky to... Já ho trefil. O. Já a trefit někoho. Stíhačka. Hele, druhá stíhačka, hele, třetí stíhačka. Hele, čtvrtá stíhačka. Tady jich je, hele, pátá. A ani jednu jsem netrefil. No, řekli si o to, jdu po nich střílet tak. To je naše, no. Jo. Myslím, že fakt dobře umíme mířit, protože... Já ještě ani jednou netrfil. Pořád ani nikdo jsem netrfil. Bo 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 bo. Hele, hele, jo, trefa, druhá trefa. No, to je dobrý. Tak, skoro mi došly náboje. Jenom protože tady děláme blbosti a au. Děláš co? Kurky. Tanky, nepřátelský tanky, já myslím, že s kulometem jim toho hodně udělám. Už se jim snažím zdrhnout. No, moc, dojde, tak se snažíš. No snažím, no. Ale... Ono to moc, když to kop se nejede. A dobrý, už máme vždyť. Zase nemám prostě. Tohle bych ho mohl dostat. Prosím, já chci asist. Ondřej, prosím. No tak ne. Nemám. Kudy to sakra jedeš? Tohle není... Zpátky dolů. A tomu říkám. Čekáš mi. A jsme se... Tak jo. Já bych mohl jocit prelí. Ty bys mohl... No, ty jsi se na to. Ty to zabil. Toho si nikdo nevšimne. Ach jo. Počkej, koho jsem si to vzal já? Jo, heavy ho. Ou. To, fuj. Ou. Ou. To se mi nelíbilo. Je, taky ale ne. Ale hodně ne. Stíhačka. Tak jedem to. Au. Jedem. Hele, stíhačka. Taky co nejrychleji sejme, než on nastejme rád. Já se snažím, ale já přebíjím. A já nemám pár udesma. Tak se podívej na mapu. Tak se koukni ty, nebo si budu řídit. O, obsadíme to. To chci vidět. Já taky. Tak teď... Pokus to stojí. Tak jo. Tak a teď přijdi na to, jak se to za to. No právě, to bude ještě chvilku trvat. Mačkej no, úplně všechno prostě. Ne, to přijdu, musím zase tingu. Když jsem natáčel, já stejně jsem. Ski binding, weapon, vehicle, turn left hand brake, look left, look right, cruise control, rovná se, to je tohle. Ne. Tady nikdo není? Tak dělej, obsaď to. No, já se bojím, že tady někdo vybafne. Nevybafne. Ale vybafne. Nevybafne. Já to vím, já ho viděl, ale už to obsazuju. No, dobře ty. Myslím, že to bude trvat. Ono to jakože nějak nejde. Ježiš, já vůbec nevím, čím se to může dělat. Op, co to kurva? Co? Lak? Ne, já jsem...
Když máš než rovná se, tak to samo jede. Fakt? No. Autopilot? To se hodí. Ale ono se to jakože nějak nejde obsadit. Ono se to jako nějak nechce rozložit. No jo. Ouč. Hej, hej. Tak jo, zpátky jsme zase nahráváme. My jsme to obsadili, dobře. No tak dobře, ještě ne. Skoro. Ty jsi to obsadil? Nejsakra, mě to fakt zajímá, čím se to dobře dělá. Settings, beginning show. Exit vehicle, deploy vehicle. Ježišmarja, kočky, moje kočky blbnou. Jsou ale troly. Ouch. Pomoc, nepřítel, nepřítel, nepřátelská palba, já se bojím. No kurva. Nepřátelská palba, já všichni po mně střílej, já mě se to vůbec nelíbí. Tak jo, právě mě zase sejmuli. Mám kill. Zabil jsem Korgor. Jo, ten měl u mě to. 40? Haha, já zabil 40. Ještě žiješ? Ne, už ne. Ne, tak jdi do T.E. Alois. Jo, díťo. Já mám kill, muha. Vidíš, já jsem naštěstí s tímhle vystoupit, než mě zabili. Acro. Pojď sem, Acro. Kde seš, Acro? Počkej, já si vezmu Maxa. Ježišmarja, to bude zase fail. To bude zrada. A co si ale spíš mám vzít za zbraň? To je jasná víc. Headshot. Kovečku. Chceš teď headshot? Už budu hodný. Vem si inženýra, prosím, pak mě můžeš opravovat. Jo, a to je jako v té F-ku heavy a medic. Aha. Inženýr, ok. Asi tak. No, ty asi TF-ko nehraješ, takže nic. Bu. A ještě si můžeš koupit Sanderera. Já ho nechci, já Sanderera nerad. Sakra, že já jsem si bral tohohle domečka. To jsou naši. Já vím, že já zkouším, jak to střílí. A kam půjdem? Asi k waypointu. Počkej, já se podívám, jak to je. A ten waypoint, aha, ten jsme dávno obsadili. Tak půjdeme zase tam, kde jsme byli předtím. Jo. Asi jo, no. Tybo, co to? Co to? To si dělají prdel. Co? Mě to úplně odhodilo do prdela. To byl ten standard. Mě málem sejmul, já jsem uhnul. Počkej, pojď sem. Tady máš heal. Kecám. To dostáváš. Tam kecám. Au. Jo, chceš fakt provokovat. Dobře, tak to nemáš díl. Nebuď, a teď to jdeme obsadit. Věříme si na to. Max má elastiáky. Fakt. Jo. Zezadu máš elastiáky, jakoby. Ze všem máš brnění a zezadu máš elastiáky. That ass. Nebuď uchy, jo. Dobře, už jsem hodnej. Vedle, vedle. Jakom to střílíš? To má strašně obrovský rozpět. No má, no. Teď je to kulomet. Na co sprintuješ? Maxíku. Hej, ale ty vanu mají hrozně hustý nabíjení. Jo, vanu jsou borci, já to říkal. No jo. Tak úplně ze strany, jak to nabíjou, mi se to úplně strašně líbí. A mi se to úplně strašně rychlý. To špať. Oh, jasně. Hej Čech. Pak. Green flag CZ. No tak ho pozvi, ne. Prostě rychle. To jsou přátelé. Co? To jsou nepřátelé. To je jedno. A jsou ve skupině CZF.
No vidíš to. No, tak tam až budu hrát zase za terany. Hele, další sam terany, myslím, že to nějak moc nevydrží. Už běžím, běžím. Au. Au, sakra díra, já jsem se zasekl v díře. To říkala Ivona. Ne, tak. Stíhačky nám lítají nad hlavama celkem úspěšně. Au. No jo, no. Enginer, už běžím. Sanderer nám zdrhnul. A hele, pum, střílej, au. Střílej, já se schovám za tebe a budu tě opravovat, takže ti budu užívat jako živej štít. Jo, jasně. Jednou tě budu hýlat. Nebuď nepředvídatelný, buď prostě choď pořád jedním směrem. Jo, jdu rovně. Au. To si. To znamená, tak nějak jdeme dovnitř. Tady máš heal. Já jsem skoro mrtvej. Au. Žiješ ještě? Tebe tu musím ztratit. Já už jsem skoro mrtvej. Ty krásu. Jedna čárka mi zbyla. Počkej, já tě tady budu opravovat. Ale ještě žijem. To je už... Ale já už jsem skoro mrtvej. Ale ještě žiješ, takže to už je kus úspěchu. To nechutníkám, já tady mám jedno a pojď se hrozně. Pojď tamhle náhodou k tomu Sandereru. Hej, no já mohl bych. Doufám, že po cestě neumřu. Sakra, on není. Je? Tady tě opravíme. Je, Battle Rank 2. Novus. Jsem Novus, jo. Já ještě musím ale pár lidí zabít. Pouč, ten byl náš. Konečně heal. Thanks. Jo. Master Acro. Pojď sem, Master Acro. Wait for... Už se chystá na ně zautočit. Jo, máme tady Maxe. Ten máš healování. Au. Sorry, momentálně ti tak trošku healnout nemohu. To je jedno. Co to bylo? Mě to zabilo. Aha, raketomet. Insta kill. Healněte mě někdo. No tak ne, já se tady spadnu to Sander. A peču na to ve smyslě Heavy Assaulta. Aha, Battle Rank 2. Jo, to už mám asi půl hodiny. Kouča, to nemůžu jít, se mi nelíbí, já to potřebuju. Jo, tady nás je. Ten Sanderer je funkční? Jo, je. Ty vole. Se asi budu přehodit. Tak teď mi nezbylo absolutně žádný HPčko a vůbec nevím, jak jsem to přežil. A, facility capture. Hej, dobře. Dobře, my jsme to zvládli. My jsme prostě bez... A taky jsme trošku pomohli, to už musíme uznat. To jo, no. To jsme dobrý, ale... Já si jdu při to vzít proti letadlovku. To žiješ? Kde seš? Vevnitř jsem. Kde seš? Počkej. Tak tím se bude střílet. Jo, to je proti letadlovka. Já vím. To je dobrá věc. Úplně brutální. Vzhledem k tomu, že je tady tolik letadílek. Dobre. Tak jo, tak kámo, kam jdem? Ej, někdo mě opravuje. Jste tady nabiju. Třem? Že se nabiju, vyšroubuju zásobník. Cože? Tak ten je trošku jinak nadupanej. Co? Ten Max, co tady pro to proběh. Co to tady je? Co to tady byl? Kámo, pojď za mnou, pojď do toho Sandereru. Do jakýho? Už do žádnýho už nám ujel. Jo ne, a tady ještě jeden. A tady ten taky jede, a malně... On mě má přijel. To je debel. Jo, do něj nastup, pokud co jde. Hele, já jsem... Pasager. Daj dobrý, já tam jsem taky, takže pohoda. Jsem vedle tebe na devítku. F9? Ha. Nazdar, jsem vedle tebe.
Tak zmáškneme Tčko a podíváme se krásně na celý Sunderer. Sunderer je hezký, no. Hezké autíčko. Znáš ty dva retardi, co tam na vrchu s tím kulometem. Vždycky se tam otáčí jak nějaký. Vždycky jsme všichni fangs. Ježiši. Ten řidič je dobrý blázen. Asi jako já. Kdyby takhle jezdili s autobusem v Praze, tak to bylo. Ale on nás překlopí, koko. No jo, no. Já ho pak opravdu nebudu, protože já mám toho. Tomu moc ale nevěšlo. Ale vemte si, hej, to je taky, jo, to je ten jiný nadupený Max. Cítím se trapně. Tak kam... Hodně trapně. Tak jo, kam to vlastně chce jet? Já nevím. Zpátky. Já nevím kam chce, ale hlavně ať už tam je. Nebo do toho. Do Palisade. Ne, tamhle chce. Jo, aha. Galaxy Solar Planet. Hej, no jo. To taky ale vypadá, že je naše. Není, to je červený. Jo, to jo, ale vypadá to, že to je naše, protože jsme samý my, že jo. Samý my, no. Ty školku jenom tak už si jel, jako to demoliční derby. Jo, asi můžem nemuhnout ten waypoint. Tak, a co děláš? Stojí. Jo, stojí, aby jsme byli v klidu. Teď můžeme jít zpátky tam. Teda myslím, že to nějak takhle funguje. Aleluja, aleluja, aleluja. Hele. Na toho se těším, už po něm přijdu a celkem ho i trefuju. Už ne, už se pohybuju. Hele, obsazujeme. Ano, Victory. A tady máme taky Sanderera, to se mi líbí. Tak se ho můžeš rovnou zeptat, jakým tlačítkem se to. Co to najednou se změnila hudba? Úplně techno. Máme to. Hej. Tak si to nejspíš musel najít na Google překladači. To je naše. Jo, teď už je to naše. Ale tam to není naše. Au! Hačka nad náma. Protože ti neodpověděl. Já se ani nedivím. Tak si to když tak najdi pak na Google. Myslím, že střílet kulometem po obrněných lodích není moc dobrý nápad. A jelikož ty po nich vtíč AA gunem, tak to je v pohodě. Ty jsi taky Aimer. Ale no tak. Já to celý vidím, jak tam míříš. To zbyl ty. Ne. Ježiši Maria. Ale celkem se trefuju, tak to mám dobrý. Jenomže on pořád ne a nechcípno. Ta raketa to ani jde. No to už mají trošku potuněný teda. Sakra, dochází mi náboje, dochází mi náboje. Mně už došlo. Fakt, tak si pojď resultu jenom. Já vím, ono to je daleko. No. No a tak si zapni F-ko, ne? No teďka, jo. Jen on to běhá strašně pomalu.
Resupply. Ale nechtěl bys tvým divákům taky ukázat nějakou jinou klasu než jenom třeba Maxe a toho, koho jsi vzal předtím? Jo, vždyť jo, k tomu to jde, tak já. Ježiš, kam to zase běžím? To je tam v té budově? Co? To radělátko? To je v tom, to je v těma, s těma pistolkama. Takže to bylo v té, ve který jsem byl já a ty jsi tam nebyl. To svědčí o tom, že jsi dezorientovaný? No, tady. Jako prase. Tady to je. A hele, člověk. Já potřebuju teď nějakou... Jo, takže takhle zbraň nemá... Jo, tak to jo. Supply. Tadle zbraň má jenom automatiku, tak to... Ne, já že u těch teranů šlo, že, jakože u těch teranů šlo udělat, že, jakože ta zbraň střílá jenom takhle. Hele, máme to. Když to tady střílá takhle. A co je, co jestli máme? Že máme už totiž ty, které já mám tři ty certifikáty. Já čtyři. To je dobrý, hej. Zdíráte něčo raketometem? Můžeš to zkusit, dostaneš něče proti letadlovkou. Tak se ani zeptal víc. To já se netrefím ani. No, teď to říkám. Unskillet. Tak no. Jo, teď kam jdeme dál? Nevím, počkej, ty budeš mít pořád toho Maxe? No, já se jdu. A. Galaxy, a ne, ona po mně střílí, jau, jau. Ne, ne, štít na vás, haha, netrefíte. Noob, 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 noobové. To jsou ale noobáci. Bum. Já se budu teda resupplynout. Ty vole, něco tady bouchá. Tak jo, za co půjdem teď? No, já půjdu za infiltratora, nejspíše. Ty jdeš za infa? Půjdem já, taky. Já jdu za infa, ať je nějaká sranda. Jo, půjdem oba. A kouknu se na certifikát, jestli nemůžu něco zajímavého. Tak, tady. Na takovýhle levu ne. Hej, oni nám to obsadili. Pojď, pojď defnout, pojď defnout. Tohle? Nebo co? No, obsadili. To Ačko. Jdem si trošku zasnipit. Au. Ou. Něco mi... To hlavně zabolelo. Mě taky. Ty jsi umřel? Jo. Haha, já ne. Čipo, tady takový exploze. Dobře, dobře, dobře. Dobře. Už tam jdu. Ufluji se na těch pořád. Ups. Tady byl nějaký blb. Vezl tě aspoň? Už jo. Battle rank 2. Volně taky. Battle rank 2, zobla 2. A mě to štát, asi začnu hrát za Heavy Assaulta. Beru Heavyho, beru Heavyho. Au. No, tak můžu se jít zase vrátit, au. A vím, že zase beru Maxa. Sakra, tohle nám trošku nevyšlo. Hilnu se. A teď se vemu tohodle. Tak jo, Heavy Assault, ukaž, co v tobě je. No, za Heavyka já už jsem si na něj tak trošku zvykl. Au. To si děláte prdě, au. Mě právě něco málem zabilo. A mě to zase zabilo, ale že jo. Lodička. Lodička ze zhovička. Dobře, já se jdu, na Wargate'u. No, já myslím, taky udělat, protože tady tohle území fakt nemá šanci. Jo, no. Tak Wargate? Mhm. Zkusíme, zkusíme Liberatora. To už jsme zkoušeli, já jdu zkoušet toho. Moskita? No, to... To je teda, co? Jenom tady to není Moskito. No tak co to je? Nevím, jestli to čte, Sight nebo nějak tak. Sight nebo tak nějak, protože v překladu to znamená srp. Nebo kosa. Aha.
to je hrozně zajímavý. Skid, nebo Skid? Nevím. Nevím tam. Scythe. Zkoušíš taky? Aha. Jo? A? Co je kočka? Vypadni, už. Nohoda. Tak beru Skythe. Jo, jo, už ho mám. Já taky. Wow! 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 Vývrtka? Wow! Tož kde seš? Dobrý. Co děláš, co děláš? Kdy ses? Jo, zase? Já jsem se. Zase? Ale no tak. Akro. To mi nevyšlo. No, ne, no tak akro. A tyhle ty skyce jsou úplně luxusní stíhačky. Mě to za ně baví. Tak v pohodě lítám tady 200. No, jsou rychlý celkem. Ano. Nemám na vzorce, Oh, to se mi nelíbí. Ježiš, já fakt nemám resursy. OK, já jedu po zemi. Jo. Já letím z hru, já jedu z hru nohama. Jo, teď mi ještě zbývá tě najít. Afterburner. MacRider. Nebo ne, tak se to čte. Teď jsem u nějakého jezírka. A chystám se do něj spadnout. Cože? Jakože jsem chcípl ještě předtím, než jsem tam vůbec doletěl? Ty jsi chcípnul? Jo. Tak pojďme, tady je totiž tank pro dva. Jo, tak to jo. Na warp gateu? Jo, jo. Dobře. Dobře, a kříku, už tam běžím. Ale sakra, už tady někdo je. Ježmarja, tak mu napiš get the fuck out. Get the fuck out here and on vyleze, uvidíš. Jo, dobrý. Napsal jsi mu to? Jo. No, stačilo stát chvilku na místě, ale jako napsal jsem to tak. Ale stačilo stát na místě. To celkem zabírá. Wow. Hej, tyhle tanky jsou hustý. Ten tank lítá. No, já vím. To je brutální, se mi strašně líbí. Ty tank. Tak jo, kam jdeme? Quarkbait? No, počkej, waypoint, tady tohle to ne, tady tohle to taky ne, tady tohle to možná, že jakože sem. Tak. To je taky teda strašně blízko. Nic blížšího není. Ty tady jsou ti modří, ne? Nejsou, to jsou naši. A modří jsou. Modří jsou daleko, daleko, předaleko. Nejsou. Ta věč těch plant, ne? To je asi tak stejně daleko jako tamto. To je jedno. Ty chceš jít na ně? Jo. S modrýma jsem ještě nebojoval. Dobře. Ježišmarja, někdo mi píše na loku, sakra, proč ho nemám vyplý? No moment. Jo, co máš ty za klasu vlastně? Heavy. Jo. Já jsem zapomněl, co mám já. No. To se tak dlouho už natáčíš? Hodně dlouho asi. Taky nějak nevím, jak dlouho natáčím. Půl hoďky? Možná? Asi no. Co? Jak mi někdo může psát na loku, když ho tady vůbec nemám? Co? Čarovný. No je to teda. Virus. Oh. Virus zahltěl. Cože? Co se stalo? No nic. Vůbec neslyším zvuk motoru. Neslyším vůbec nic. Ne? Ty jsi nabourá. To co tě zabilo, sakra? Ne, nic mě nezabilo, ti jdu normálně dál. Už jsme na mostu. Někde, nevím kde. Nikam.
ale jsme na mostu. Jo, bezva. Jsme na mostu k bohu, protože jsme mrtví. Mám brutální trysky. Zádu. Dobrý. Já co jsem vlastně za klasu, jsem se mohl kouknout. Sakra, ono se mi to nějak laglo, jakože tento ten momentálně. Sakra, já jsem Mike Assault, co se mi nelíbí. Můžeš rychle, to ti říkám předem. Můžeš ho? Ano. Vypni se, lolko. Ach jo, to nejde, to jedno. Ou, propast, giga propast, takže o, jdeme na kolo. To jsi ještě nevyhrabaný. Ježiši. Pojď se hrát, co to je. Prostě se mi to laglo, mám to na ploše a jakože nic. Peču na to, nechám to zaplíjat na Planet Side. Planet Side 2 V0483. Hele, dobrý, v pohodě. Jsme v pořádku, dobrý, už jsem zpět. Jo, už? Aha. To brzo. A co děláš? Dobře, mě vlastně nebaví být Light Assault. Ty jsi s ním ještě ani nebojoval. Engineer. Aspoň si to můžu opravit, víš co? No ano. Co to, počkej, viděl jsem tam nepřítele, viděl jsem, počkej. Tam byl nepřítel, tam byl sakra nepřítel. Tady ho vidím. Tady byl sakra nepřítel. Max. Dík za pomoc. Už jsem ho killnul. Ale ne Max, on tady byl ještě Heavy Assault. Vevnitř. Ale tady je medic nějaký zastaný. To byl ještě Heavy Assault vevnitř. U toho Ačka. Tady jsou nějaký zastraný medici. To se healnul pořád dokola. Jseš tady ty vole pořád aspoň. Umřel, takže ty jsem živej a jdu tam. Já, ty jsi umřel, ty jsi nežel. Když říkám nějak, jakože říkám pomoc, on mě tam zabil Heavy Assault, on jak si stihl zapnout štít trošku dřív než já. Ale proč vystupuješ? Já nevím. Tamhle seš, počkej, já už jdu za tebou. Já jsem si tady totiž teď pár kilů, tady byly nahoře, celá skupinka. Jo? No já jsem si tak pohoda, pe. Někdo má na mě loklou, kurva. Obsadili nám Bčka, vypadá to, že tuhle základnu nějak neudefujem. Tak si oprav, ne? Ne, opomeň se mě přejet. Dobrý, hodný akro. Nazdarek. Nazdar. Co to? Co to bylo? Na co by, hej, to by se vysral na to, fakt. Tak pojď, aspoň bránit tu naši základnu. No já už to měřím. Oni nám obsadili IC. To je, jdem bránit IC. Ano. Nebylo na tebe, tady nějaký blbec se chtěl přejet. Kempři, nejsou tady kempři. Nejsou tady kempři. Tak jo, schválně. Jestli Heavy je fakt tak dobrý, jak říkáš. Ne, mě to za ní jde. A, jo, Liberator. Jdeme je. Mu zbyl, tři mu zbyl, ale 48, tak jasně, že mě musel zabít. Liberator. Proč jsem sakra zapínal ten štít, aby mě viděl? No, si blbě. Elofazina. Yes. Au, tak se dostaň sakra dolů. Hop. Kde jsi, kámo? Au. Pojď na to Cčko. Oni nám ho obsadili, hajzli.
Já jsem na tom Cčku, já lítám jenom v Liberatoru. Jsem teď nad tebou. Hele, nazdar! Jsi dovnitř? Počkej, počkej, já jsem dovnitř. Kde pak seš? Já tě nevidím, tamhle? Ne, to nejseš ty. Kde seš? Nad sebou. A hele, špion. Tak teď se pokus nějak přistát a nezničí se přitom. Tak pojď tady nahoru. Ježišmarja, zase já někam musím chodit. Tak nebo na střeše můžu možná přistát. Teď jo, tam aspoň, ale počkej, já se tam teleportuju, jestli je to teleport nahoru. Jo, jo. Ano, jsem nahoře, pojď sem, akr. Na druhou stranu. Na druhou stranu, protože jsem, protože nikam jinam se mi chodit nechce. Vydrž. Kde jsi? Tamhle seš, tak přistáň, sakra bože můj. Ty nejseš můj, ale to je jedno. Já jsem tak daleko? Ne, aha, to je waypoint jenom. Jsem. Do prdele, hej, tam ještě mě furt zabije. Nesnáším. Pojď sem. Jo, už se snažím celou dobu. O, to jde vidět. To by mělo, no. Je, yeah, tady jsem. No. Jak tě tak znám, tak ty bys na mě přistál. No tak jasně, že to nejde jinak, ne? No, jsem tam. Au. Zase hladké přistání, jako vždy. S tím mrdneš o tu zemi vždycky. Hele, stíhačka, bum. Wow. OK, letíme na waypoint. A! Ouch. Z jaký strany? Tady z týhle. Že potřebuji úhel. Že s tím asi fakt nikoho netrefím. No to je po zemi, že jo? Barder, sakra. Chci kupit... Great, ne? Ježišmarja, tady je v těch věžích. Odpočívej v pokoji, Akrora, jsem tě poznal. Kecán. Chci aspoň držet trošku u země. Já. Oh, skoro jsem to přežil. Já ne. Já taky ne. Já jsem vyskočil, ale já jsem myslel, že to přežil, protože jsem... Sajdu na to, vemu si toho, Light Assaulta. No jo, že? Ale Light Assault, konečně, můžu, když prostě... Hátá sám. Light Assault? Tak kam jde? Nebo víš co? Končíme tady naše nahrávání. To už asi hodně dlouho. To je hodně dlouho, to budu dávat na party. Mě to nebaví strašně nahrávat. A ježiš, peč na party. Jakože jenom to rozkouskuju. Tak to nerozkouskuj, prostě to tam nahraj celý. Se bude nahrávat 3 dny, ty vole. No. Ale dobře. Takže lidi, my se s váma loučíme pro tady tu část. Celou jednu obrovskou část. Onech bude víc? Já myslím, že jo. Ježiši Maria. Že nějak tak to vytáhneme k těm vyšším levelům, doufám. No, uvidíme. Uvidíme. A my se tady budeme chvilku hrát za kamerou. A čuste. Naschledanou.